Jste mě na nějaký zaškrtím. Tohle hlavou mi honce. Jen fot, ty myslíš, že se tě někdo lekne? Čuchni, smrdí krychovém. Držte mě. Smrt si chcem vybrat sám. Tak tomuhle se holka zlatá říká svatá mše solidarity mezi děvkami a kamionisty. Jste si někdy topili? Já teda v životě ne, ale máma, to je takovej typ na utopení. To zrovna máma. Prosím tě, umíš si představit mámu, jak plave. Já teda ne. To je fakt. A taky ne, takhle jak jde ke dnu. Čapi, čapi, čap, ať mám hlavě brak. Lej, olej, víc, ať tam není nic. Vlnky, sestřičko má. No to víc nevím. No to si povíme potom, ne? Jo. Já ti nabízím ne kupované, ale čerstvé a voňavé kapříky z mého rybníčka. Dál. Hrníčky na dušičky já vymývám každý den. Dál. A když tě budu chtít ponořit... Já jsem nepotopitelná. Co pak neznáš Archimedův zákon plav? Voborská je nezmaržinská. Honí mamon, kde se dá. A ten její v tom ještě podporuje. Jak to? Tak ona ráno pracuje v kanceláři. Po obědě prodává lísky do biografu a v noci hraje na klavír v baru. Chytí si s tím hlavu lámou, když se večer se sednou, starostí už táta s mámou oči málem nezvednou. Proč ta ní dívka, která nálohu dřív zvířila, odmlouvá a víc si nedá, motá se jak opilá. Nic jí neschází, je jen větší než jste si ptáli. Nic jí neschází, jen v hlavě smatek má. Nic jí neschází, jen její svět se vám trochu zdávil. Nic jí neschází, je zamilovaná. Všichni si s tím hlavu lámou, jeden druhého se ptá. Všichni si s tím hlavu lámou, co se mohlo stát, že tak náhle zepne na den. Můžeš se jej vyžalovat, rozprávat stále znova. Večný příběh o láske, která přijde, rozprávat jej stále znova, kterou, který má za zrád. Kým máme mamu, kamí, tak nikdy nejsme sami. Kým máme mamu, kamí, vždy máme kam ísť. Táto super baba do reklamy na domov. Môžeš sa vyžalovať, môžeš ísť stále znova. Rozprávať story o tom, aký si chorý. Rozprávať starú story, ktorú, ktorý má za zrád. Mama, kam ideš? Oh yeah, hey. Mama, kam ideš? Kam ideš? Mama, kam ideš? Mama, kam ideš? Ha, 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 ha,
ke která přijde, rozprávat jí stále znova, kterou, který má za zrád. Mama, kami, děl. Oh yeah. Mama, kami, děl. Kami, děl. Mama, kami, děl. Kami, děl. Ha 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 ha!